Dřevo je produktem přírody a podobně jako otisk prstu nikdy nenajdete dvě kresby v struktuře úplně stejné. Krása pravého dřeva je tvořena nekonečnou variabilitou struktury a barvy. To platí zejména pro tvrdé dřevo. V naší firmě používáme na viditelné dřevěné prvky především buk, který je odolný a dobře se opracovává a ohýbá. Vyznačuje se zejména svojí vlnitou texturou a typickými dřeňovými paprsky, které vytvářejí lesklé plošky takzvaná zrcátka. Jedná se o charakteristické přírodní znaky, které se ve dřevě vytváří při růstu stromu. Podílí se na tom podnebí, počasí, složení půdy či různé choroby. Z bukového dřeva vyrábíme hlavně područky sedacích souprav, stolky, židle a nožičky. Vzhledem k tomu, že se struktura, barva a další přírodní znaky dřeva liší kus od kusu, mohou být tyto rozdíly viditelné i u našeho nábytku, který je složen z více dílů dřeva. Může se stát, že na sebe nemusí některé díly svým odstínem nebo strukturou přesně navazovat. Snažíme se ale klást důraz na to, aby se materiály vzájemně shodovaly a byly bez různých přírodních v uvozovkách vad na kráse, avšak nevždy to je proveditelné. Pokud vám domů přijde nábytek s některou z těchto nuancí, vezměte to tak, že máte doma originální a jedinečný kus, který podtrhuje přírodní charakter dřeva. Tyto jeho zcela přírodní znaky nelze považovat za vady nebo důvod k výměně nábytku. Postupným stárnutím dřeva se mění i jeho barevný odstín. To stejné platí i pro mořidlo. Míra a rychlost změny bude záviset na mnoha faktorech, včetně odstínu mořidla, intenzity slunečního a umělého záření, kouře a dalších vlivů. Barva dřeva se tak po několika letech může lišit od svého původního odstínu. Nově vyrobený nábytek se tak nemusí přesně shodovat s dříve zakoupenými kusy. Ze stejného důvodu se nemusí vzorky moření nebo vystavené kusy nábytku na prodejně přesně shodovat s odstínem nábytku, který pro vás nově vyrobíme. Proto jistě chápete, že nemůžeme být zodpovědní za změny, ke kterým přirozeně dochází u dřeva vašeho nábytku.